You lost World War 2, so you don't. Kámo, to je dobrý bug, no, tohleto. Kámo, co to je za hovno, prostě. No, man, I'm 20. No school. Only hard work. Hard work. Yes, hard work. Co ti jebe, ty vole? Freshman. Yeah, me too, I don't give a shit if they fire me, I don't give a shit. I need this win, very. I need this win very well. Kámo, za chvilku daj do sásky ještě své přítelkyně manželky, jo. Milady. Jo. Tak to má za stovku rovnou. Kože to baví tady běhat furt. To se říká i od nás, kámo. Počkej, tak zkus, hele, já se zkusím odpojit. A ten týpek by to měl vyhrát, ne? Jaký? Co je tady se mnou? No, možná. Já to zkusím, hele. Počkej. Leave game and party mi to nabízí. Tak mi pak řekněte. Počkej, proč jsi to lívnul teď? Proč říkal? Cože? Proč to lívnul?